No, ať něco nezapomeneš, zase tě baví. Zase tě baví, zase tě baví, zase tě baví. Odpověd nemám, len jsem se nepozvil. Kde je tady? Honzík je tady, nazdar. Máš Barryho? Máš Barryho? Zatáhni, kurňa, zatáhni, udělej kulturistu. Tady má Barryho. Výborně. Moštěnice, hurá, hurá, hurá. Moštěnice, hurá. Hurá, hurá. Moštěnice. Thank you.
Tak začínáme Martinem. Marťas, kolikátej máš ponor tady? Tady mám 7. A co jsi viděl nejmenšího? Co dokážeš identifikovat? Nejmenšího asi jednou šli, která se pohybovala nějaká. A největšího? A největšího velkého tuňáka. Paráda. Čau. Ahoj. Další. Kolikátej máš ponor tady? Teďka to bude, myslím, 21. A co jsi viděla největšího pod vodou? Viděla. Viděla. Největšího. Oldu. Ne, ne, oldu, oldu. Kolikátej máš ponor tady? 219 bude. Výborně. Kolikátej máš ponor? Kolikátej máš ponor tady? Třetí. Co jsi viděl největšího? Kurňa, jsi černý celý, není na tebe vidět. Co jsi viděl největšího? No konečně z něho něco vypadlo. Kolikátej máš ponor tady teď? A celkem? Celkem 95. Krásný číslo, výborně. Tomáš, kolik máš celkový ponorů? 200 ponorů, super. A co ty žraločí ponory? Už nebudeš dělat? Zubatý. Řekni, nebudu dělat zubatý. Je toho, kolik už máš ponorů? Teď mám třetí. A Tomáš myslím, že tady budeme na sardinky, tak doufám, že tady budou v těch konzervách. Jasný, že budou, jasný, že budou. A kolik máš celkem? Celkem mám 4. Ne, celkem ponorů. Celkem mám teda 5 dnešní, počkej. Vole. Celkově, kolik máš ponorů celkově? Celkově? Jako tři. Jako za... Já to nepočítám, ale počítám tak... řeknu ti přesně počítám. Celé ponor. A Jana? A Jana? Je to asi 700. A co jsi tady viděla největší? Největšího. Anička má kolik ponorů celkově? 24. A tady? 7. Zná pověd. A co jsi viděla největšího pod vodou? Napoleona. No krásný, Napoleona. Čau. Jde to? Je to dobrý? Je to dřina? Kdo tě drbe?
Kdo je tady? A tady další. Odkud jsi, chlapče? Červa a okolí. Ne, přesně. Maštěnice. No, Moštěnice. A kolik máš ponorů už celkem? Tři. No, tady, ale celkem. Šest? Ne, celkem úplně. Já nevím. Asi. Kdo by to počítal? Asi. Šest? No, dobrý, vidíš to. To bude tvůj buddy, co? Ahoj, buddy. Tady další. Tady, ukažte se, buddy. Kolik máte ponorů tady? Hodně. Co to je hodně? 5, 6. No a půjdete dneska na noc? Ne, půjdete na noc. Další buddy tým tady. Kde máš buddyho? Já? Tady ho psa. Buddy, kde jsi? Já ho nevidím. Jo, tady je, aha. Tady ho psa. Ani vidět. Kolik máte ponorů? Kolik máte ponorů? 121. Krásně, a ty? Já nevím. Má máš co dělat? Ne, 107. Máš co dělat, musíš dohnat. Takže se dvakrát vynoříš po cestě a zanoříš, 15 minut jeden ponor, takže dáš 3 za tenhle ponor, jasný? Já tady se otevřu víno a půjdu dát námborovi. Zdar, Marťas. Hezký narozeniny. Děkuji. A večer to propijeme. No tak. Jirko. Vidím. Jste moc černí proti tomu modrýmu. Já musím naopak, tak? Kolikáte jdete ponor? 22. Výborně. Tak hezký svátek. Všechno nejlepší. A užijte si to. Je Jirku. Máme svátek a narozeniny teď na lodi. Kdo má narozeniny ještě? No to víme, to už jsem říkal. Dneska. Takže dneska slavíme. Dneska. Tak co vy dva mě řeknete do kamery? Jak se vám to tady líbí? To úžasný. Kolik máš ponorů už? Kolik máš ponorů? 6. Jak se ukáže 50? A nebo? Výborně. Tak. Výborně. Tak jo, tak hezký ponor. Tak pak jedině salto, jak Ahmed. Na flašku. Počkejte, napřed Ondra, pak vy. Natáčím. Kamera, klapka, automatika. Ty seš tu tebe 27 popové. Cvak. Hop. Dobrý. Tož to byl. Tož to. Tak, ahoj. Ahoj. Skačte. Hezký krok. 3, 2, 1, teď. Já si myslím, že uděláte současně. To je škoda. 3, 2, 1, teď. Tři, dva, jedna, teď! Další. Počkej, točím. Můžeš, nic tam není, dobrý. Tak chcete fotku? Jo. Pozor! Další. Jump. Skačte. Dobrý. Good.
nafouknout. Frank, what's your name, Frank? Frank. And original name? Ali. Ali. Ali Frank. Ali Frank. You? Mahmoud. Thank you.
Tož to ti hodně ustřelilo nahoře. Kurva, tož, jak to děláš? Tak pojď mluv, dělej. Pokračuješ nebo ne? A kam plaveš? K jiné lodi nebo k naší lodi? Drží to jo. Kam plaveš? Plavíš k naší lodi? Kurva, se moží maska. Nezavazej mě tam furt v toch záběrek, sakra. Já si to chci dělat, vole, do pičí. Furt seš tam. No. Ticho. No. Dobrý, stačí. Tak to už se nepovedlo vůbec.
Co to bylo, kurňa? Parcelka je tady. A co vy jdete zkusit, vy dva? Tak jdete nějakou záchranu zkoušet? Co? Rodíka, vytáhneme na hodinu. Tak schválně. S tou rukou, ale ne, Pavle, asi. Marťas! Kde je děda?